Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si budeme povídat o basic kouscích. Základových pilířích šatníků, které když si tam pořídíte, tak nejenom, že vám skvěle propojí vaše třeba vzorované kousky, ať už z proužky, květinkami nebo třeba nějakými abstraktními vzory, ale také, když je dáte dohromady a budete celá jenom v jednobarevné kombinaci, tak je tam prostor na šperky, na zajímavé kabelky a boty. Takže dneska jsme si pro vás připravili buď variantu v černé nebo variantu v zelené. Obě tyto barvy patří mezi základové a mohou tvořit pilíř šatníku. A pomůže mi k tomu i Jitka, která prostě díky ní vám můžu ukázat ty věci na jiné věkové kategorii a samozřejmě i na jiné postavě, protože mnoho z vás říká, že na mě je všechno pěkné a já vám chci ukázat, že tomu tak není, že umíme obléknout skutečně všechny věkové kategorie a různé postavy tak, aby jim to slušelo. A budeme v tom pokračovat. Takže ale, abych dlouho nemluvila, pojďme se podívat rovnou na video. My jsme s Jitkou představili hlavně teď tuto chvíli sukně, které jsou geniální, skryjou všechny nedokonalosti a o nich vlastně po videu. Plejádu kombinací se sukněmi. A teď jak vlastně vypadají, protože tady v prostoru vnitřní my nemáme úplně možnost vám to ukázat v celku. Je to middélka, to znamená poletuje někde nad kotníky v půlce lítek, záleží kdo jak je vysoký. Pružné, celé je to prostě pružné a hlavně materiál, z kterého je sukně vyrobena, je mikromodel. Mikromodel má skvělé vlastnosti. On když jdete, tak vlastně tím, že je takový padavý, hutný, tak ochlazuje vaše nohy, takže je to velmi komfortní i v horkém počasí. A já vám řeknu, v pase prostě krytá guma, kapsy, na které nezapomněli a které tolik milujeme, šikmo střižená sukně, takže pěkně obtéká tu postavu. Není to nic, kde by se vám to v pase nazbíralo. Já vím, že spousta žen řeší u sukní třeba uplize, že se jim to tady jako nazbírá a mají pocit, že jsou jako větší. Takže tady se vůbec nemusíte obávat tohoto prvku, protože ten materiál je natolik hrubý, aby neprotlačoval nedokonalosti.
ale natolik komfortní, že obtéká tu postavu. Takže je to velmi, velmi dobře střižená sukně a já si myslím, že Tova bude pokračovat až do podzimu s touto výrobou, protože ta sukně se dá nosit nejenom teď, ale bude nádherná právě i do podzimních stylingů. Máme klasickou černou, s tou bych vám mohla ukázat asi tak tisíce a tisíce kombinací, protože černou mám ráda v tom šatníku, takže víte, že těch variant je spousta. Ať už dáte pestré barvy, nebo vlastně použijete tady košily, o které si povíme za chviličku s Jitkou. Ale my máme ještě v jiné barvě a ta jiná barva je zelená. Ano, opět zelená. Víte, že jsem vám říkala, že zelená se bude objevovat celé léto, v podstatě v různých odstínech. Jitka za chvilku přijde a ukáže nám, jak to vypadá jako celek a povíme si, proč vlastně třeba si to kupovat jako set dohromady. Ta sukně, kdo nestihne úplně si ji objednat jako první dodávku, pište klidně do mailu, já pro vás udělám maximum, ať dělají došívky a zkusím ji sehnat pro vás. Kdyby náhodou se stalo, že budou vyprodané, i když zásoba tady je tak, abyste si prostě všechny přišli na své. A těch variací, kombinací, já bych jenom chtěla říct basic kousek, k tomu můžete volit skutečně mnoho kombinací. Vy jste viděli na videu třeba tuto překrásnou, kde si vezmete svůj bundičku Monary, kterou jste si pořídili a spojíte to se sukní. A tam dáte dovnitř bílý top, růžový top, zelený top, prostě tam těch variací je, i žlutý dokonce bude úplně mňam, takže tam těch variací je spousta, jenom otevřete fantazii a zkuste to. Základové kusy dobrého střihu vám vydrží v šatníku dlouhá léta a budou vám dělat radost jakoby dlouhou dobu. Takže tady se vždy vyplatí kupovat kvalitní materiál a dobrý střih. A já poprosím Jitku, aby k nám šla a ukázala vám, jak vypadá ta kombinace takhle oblečená. Zdravím všechny diváčky, které nás sledují. Dobrý den. Jitku znáte i vlastně z Opavy, protože víte, že tady vlastně je nějakou část toho týdne vždycky, takže se můžete na ní těšit a třeba ji možná potkáte s tímto překrásným šperkem. A Jitku, jak je to možné, že tě potkají diváčky tady se šperkem? Protože tady už nějakou chvíli ho máme a my se opravdu hodně líbí a mám pocit, že skončí u mě. Ano. Že si ho prostě pořídím, protože jednak je lehoučký. Mm-hmm. I když je to dřevo, jsou to nádherné originální šperky, které máme v nové kolekci, tak mě vůbec netíží, vůbec o něm nevím. Mm-hmm. A navíc se mi nesmírně líbí, že je variabilní, že ho můžu nosit na krátko, ale ukážu vám, mm-hmm, i že se dá prodloužit pomocí těchto šňůreček, takže může být na krátko, může být delší, podle toho, jak se mi to k jakému oblečení hodí. Mm. Přesně. Většinou se setkáváme, ale to už ty znáš na prodejně, že ženy mají rády třeba i větší šperky, sluší jim to, ale ptají se vždycky na váhu, že se zarazí, když je to těžké. Obzvlášť v létě mají pocit, že prostě, když se přece jenom zátyly potí, takže to tam bude tížit, že to prostě bude nepříjemné. Za mě si myslím, že ne, že nemají pravdu, protože tu šňůrku necítím vůbec a prostě jsou lehoučké, opravdu, i když je to dřevo, je to lehoučké. Je to odlehčené, je to odlehčené dřevo, nedělá se to nikdy ze dřeva, které by mělo tu gramáž jakoby hutnout, takže všechny ty šperky, které uvidíte teď na www.lagabriela.cz, jsou lehoučké, většina z nich má šňůrku, v popisech to všechno bude napsané. Když je to třeba šňůra samozřejmě z dřevěných korálků, tak tam ta šňůrka na délku chybí, ale všechno se dozvíte v popisech, takže neváhejte, všeho je jenom jeden kus. Ať víte, protože ta kolekce je speciálně specifická a je určená právě takovým jakoby jednoduše řečeno basicům. Jitka si příznivce basic věcí, to znamená základových kusů, třeba bez vzorů, bez nějakých zdobení? Nebo jak to ty máš vlastně? Určitě by neměli v šatníku chybět. Mm-hmm. Protože jsou momenty situace, kdy opravdu je lépe mít
ty nevzorované halenky, topy. Už, jak jsi zmiňovala, to krásné sáčko, které i já mám ve svém šatníku. Ano. A potom, kdybych si vzala ještě nějaký barevný top nebo tričko, tak by to už nevypadalo hezky. A navíc, když bych vyšla tak, jak jsem dnes a dala si ty šperky, zase už by tam samozřejmě kazil jakýkoliv vzor, dojem. Prostě dominantně je ta ozdoba to tím šperkem. A pak stačí úplně ten základ. Výborně. Když jsme se bavili o šatnících a o tom, jak vlastně dělat všechno to s tou módou, tak si pamatujte, že vždycky je důležitý ten fokus. To znamená to, kam chcete, aby směřovala pozornost toho člověka, to, co chcete ukázat. V tuto chvíli ukazujeme jakoby obličej Jitky, horní polovinu. Nikdo se nepodívá na boky. Takže ženy třeba s pozadím, které chtějí schovávat, tak pro ně jsou velké šperky, velké náušnice velikou výhodou, právě proto, protože my pozornost stáhneme tam, kam chceme. Proto náramky, nejužší část ruky, proto prsteny, protože tu pozornost třeba ze silnějších páží táhneme dolů. Je to všechno o té geometrii a o tom, kam tu pozornost chceme navést. A jak Jitka správně řekla, pod vzorované věci, ano, dají se kombinovat vzory a vzory, ale chce to. Už nad tím hodně přemýšlet, mít proto cit a hlavně i ten typ toho člověka to musí unést. Takže je tam hodně proměnných. Ale když máte toto sáčko v šatníku, tak je lepší pod to už dát něco jednoduchého, minimalistického, tak, aby vyniklo právě to sako. Tady vyniknou jakoby ty šperky a to všechno, co je vlastně stovy v zelené, nám dělá jakoby jenom plátno. Je to tak? No. Je to plátno a na to malujeme. A malujeme doplňkami. V tuto chvíli jsou to doplňky, které tvoří to DNA, ten pocit toho, jak to je. Co když si ale člověk koupí šaty, které mám na sobě a já i tuš, jak je to tady třeba? No, já si myslím, že u tebe není co dodat. Prostě ty náušničky k tomu jsou prostě naprosto úžasné a tam už bych určitě nějaké výrazné jiné šperky nedávala. Maximálně prstíneček a náramiček. Přesně, něco jenom jako detail. A teď otázka je, kam vás to pustí, ten váš styl, kde ještě se budete cítit fajn. Tady samozřejmě na mých prsou rostou květiny, takže tady už není prostor na kombinovatelnost a na hraní si, prostě tyhle šaty nahodíte a jdete. Maximálně skutečně buď tam dáte zlaté náušnice, stříbrné náušnice, nebo je dáte takhle barevné, fresh, letní. A i to s tím se dá pracovat, ale toto je jako plátno, na které můžeme formovat spoustu kombinací. My jsme tu sukni ukazovali i třeba s tímto vrškem, Jituš, je to tak? Ano. Změnilo to nějaký charakter? Cítila ses jinak, když si měla třeba místo toho kompletu ten vršek? No, částečně ano, protože jednak je to, ještě bych řekla, víc letní, jo, takže takové jako vzdušné, ano. A dodávalo to takový ten slavnostnější jako výraz. Přesně. Tady v téhle kombinaci bych klidně už šla já na svatbu. Výborně. A přitom mám pořád tu samou sukni, ano, v které bychom mohli jít jako na písek s prominutím, když to řeknu takhle. Určitě s dětma, s dětma si hrát, vezmete tričko, tílko a dáte slavnostnější halenku a máte vlastně ten model. Proto ty basicy, je to tak? Proto jsou tam podstatné. Ty už to zmiňoval v minulých dílech, jak je dobré mít ten základový šatník, kde jsou, já nevím, kalhoty, sukně, nějaké barvě a k tomu pak doplňovat vršky a dá se to hodně. Jo, určitě. Ty základové barvy je dobré mít právě v takových neutrálních, já už jsem o nich mluvila, tmavě modrá. My máme vlastně za sebou některé ty odstíny. Tady je například tmavě modrá nebo taková středně modrá. Může to být pro každého jiná modrá, ale modrá, černá, zelená, béžová, odstíny hnědé a vlastně bílá ekry odstíny. Může být pro někoho základová klidně červená, ale pak se kolem toho točí celý ten šatník. Takže tento komplet, tento kostýmek, který podle mě je úplně top produktem, který můžete od toho pískoviště až po tu svatbu, je to jenom o doplňcích, o botech a o všem, co dáte kolem. A my teďka přepneme a my jsme točili opět video, kde jsme si užívali šaty,
Takže pojďte se podívat na to, jak sedí ty šaty, které jsou za námi. Vždycky chceme inspirovat, dělat věci jinak, možná trošičku změnit pohled na některé kousky. A Jiduška měla před chvilkou na sobě sukni. K té sukni můžeme nosit i košilové halenky. Košilové halenky jsou skvělé v tom, že mohou sloužit jako kabátek. Buď to na holé tělo necháte zkrácenou délku rukávu, a nebo natáhnete a v tu chvíli už to má i tu funkční vlastnost, že vás to jemně zahřeje, třeba ráno, když je chladno. Do spod se dá právě dát jednoduché tílko a například tato sukně, kdy tato kombinace je prostě skvostná, viděli jste ji v prvním videu. Takže halenka, která má chladivý efekt, košilovou légu, dá se ten výstřih vlastně korigovat. Můžete vázat vázačky, které jsou tak aktuální tady ve spodní části. A nejenom takto kombinovat, ale mě moc baví vzít tuto košili vlastně v podstatě. Vezmeme si tady z Esquala jednoduché černé šaty a na ně nahodíme tu halenku, zavážeme uzlík a máme model, no, top. Těchto možností nejenom takto s košilovou halenkou je mnoho. Já vám ukážu, že se dá použít například vlastně ten zelený top, co měla před chviličkou Jitka na sobě. Tak když vy vlastně nahodíte na tyto šaty ten zelený top, tak opět uděláte jako parádu a ramínkové šaty jsou vždycky dobrý základ právě na styling a na hraní si s těmi vrchními díly. Tyto šaty můžou s vámi být až do pozdního podzimu, protože pak jenom přidáváte a přidáváte vrstvy, anebo pod to dáváte síťovinu a tak dále. My si určitě ukážeme spoustu variant, jakmile začne chodit podzimní kolekce, ale já bych chtěla, abyste se nelimitovali pouze jenom na to, že ramínkové šaty jako dobře takhle a nějaké sako, ale ono, ramínkové šaty se dají kombinovat i s takovouhle lněnou bílou košilí, nebo halenkou, teda halenou volnou, kterou když uvážete tady na straně na uzlík, tak opět jenom zkrátíte trošičku její délku a můžete vyrazit, když nechcete, aby vás třeba sluníčko úplně sežehlo v pravé poledne s chladivým lnem. Takže těch možností, variací a kombinací je spousta a já jsem ráda, že čím dál víc vidím i na prodejně, že s tím pracujete, že jste nezůstali stát, ale baví vás to, hrajete si, rozvíjíte tu módu a dělá vám to hlavně radost, protože proto tady jsme, proto to děláme. A na konci vás čeká ještě malinké video, kde si ukážeme takové
takové hraní a zase jiné kombinace. V tuto chvíli na www.lagabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky. Kolekce byla zaměřena především na značku Tova. Já věřím, že vás bude bavit. No a ještě k těmto šatům, oni mají i kapsy, takže já miluju kolekce, kdy do takových šatů udělají kapsy, všechno se tam schová, jsou velmi příjemné. A někdy se mě ptají zákaznice, jestli tyto šaty jsou vhodné na horké léto. Jsou, protože vy, když si to takto podkásnete, tak vlastně nikde vás to netísní, nikde všude proudí vzduch, takže i když jsou černé a i když mají dlouhý rukáv a jsou dlouhé, tak jsou velice komfortní i do horkých letních dní. A já už poprosím Jitku, aby se přišla se mnou rozloučit. A ona se přijde rozloučit v nádherných šatech. Pojď, Jituš. To je kouzlo. Krása, krása, krása. Tak ty jsou. To je oslava ženství. Já zbožňuju prostě materiály a střihy, které jsou tak aktuální. Jaké to je? Je skutečně tak teplý, jak ty ženy tvrdí, že s dlouhým rukávem v létě? Vůbec ne. Vůbec ne. Samozřejmě, že do 35 už bych si nevzala dlouhý rukáv. Ale tady jsem zjistila, že je jedna vychytávka. Vychytávka, vychytávka. Úplně fantastická. Já ti pomůžu jít už. Jo. Ukážem. Tak, takže vlastně i do většího tepla, protože rukávek se dá zkrátit. Takže vlastně vidíte... A vypadá úplně úžasně. Vidíte, že to je topka. Ty jsou. Lepoučké, opět nikde neškrábou. Nic prostě hladí. To je velmi příjemný materiál. Ať už vyberete barvu, která je tady za mnou. Já bych jenom chtěla říct, že my záměrně jdeme točit ven, protože tam uvidíte ty barvy jako nejživěji, jak to jenom jde. Ono ty fotky někdy můžou zkreslovat, že ta barva je tmavší, než je ve skutečnosti. Není to úplně tmavě modrá, že? Není, je nádherně modrá. A je to takový přesně ten pudrový odstín. Ano, osvěží. Je to prostě moje modré. Ne, já vám prozradím ještě na Jitku úplně nakonec, že ona má ráda modrou a hlavně modrá sluší. Velice jí sluší. Já vím dokonce proč. Protože modrá podporuje hnědou. A Jitka má překrásné hnědé oči, takže pokud máte dlouhé hnědé vlasy nebo hnědé oči a chcete zdůraznit jejich krásu, oblečte se do modré. To je takový malý tip nakonec. No, a to jsem ani nevěděla, to jsi mi právě řekla. Ale někdy podvědomí jsem to asi tak cítila. Ano, ano, intuice je mocná čarodějka, ale já jsem jak přes intuici, tak přes ty fakta tak nějak to propojuju a tohle to vím. Když se podíváme na ty knoflíčky, tak oni vlastně v podstatě obsahují právě tu modrou, aby vyletěly. Je to překrásné. A opět Jitka prezentuje šperk z kolekce dřeva. Lehonky krásný, doplňuje ty šaty, ale tam už skutečně můžete jít úplně čistá. Třeba ležerní typy by si nebrali žádné šperky. A naopak ženy, které mají rády zdobení, tak tam přidají, aby ty šaty nepůsobily tak ležerně. Opět je vůbec necítím. Lehonky. No a nám už ale čas jakoby vypršel, takže my se s vámi loučíme. Naschledanou, mějte se krásně. Krásný víkend a opět příští čtvrtek na YouTube Live Gabriela v 18.00. Mějte se moc hezky a děkujeme ze srdce za všechny vaše objednávky a za podporu, kterou nám věnujete, protože věřím, že teď každý řeší léto, zahrádky a přesto se najdou ženy, které si najdou čas a napíšou nám hezký e-mail a nebo si objednají a napíšou, jak jsou spokojené a to nás v těchto dnech velmi těší. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.